Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího dílu analýzy realitního trhu v rámci České republiky. Dnes je začátek července, to znamená, začíná nám léto. Já jsem velmi rád, že mohu přivítat moje dva dnešní hosty. Jirku Rájka z Realty. Ahoj, Jirko. Ahoj, dobrý den. A Michala Součka z Kvary. Ahoj, Michale. Ahoj, ahoj, díky za pozvání. Je začátek léta, realitní trh někam běží. Možná by se dalo říct, že od začátku roku se ten trh malinko změnil. Podle čísel, které vidíme, tak se možná začalo i více prodávat. Možná jenom krátkou vsuvku, jak jste na tom, pánové, vy ve vašich sítích z hlediska vývoje od nějakého začátku ledna až teď do konce června? Já tu tvoji úvahu, Petře, můžu potvrdit. Začalo se prodávat, ale ono se nepřestalo prodávat ani v loňském roce. Byla to jenom otázka ceny a toho, že si klienti museli zvyknout. I my realitáci zvyknout na to, že ta cenotvorba bude trošku na jiný úrovni, než to bylo zvykem v těch letech předešlých. A za mě to období bylo zbytečně dlouhý, ale bylo celkem logický a těma různýma, nechci říct krizema, ale jsme si prošli a víme, že ten klient si musí vždycky půl roku, tři čtvrtě roku přivyknout na to, že se ten trh trošku změnil. Ale zaplať pámu za to, ten trh se rozhýbal, rozhýbali se realitáci, rozhýbali se klienti a začal se zase velmi dobře prodávat po celé České republice. Michale? No, my jsme se bavili o tom, že všechny ty regiony se nechovají stejně. To je jako jedna asi z věcí, kterou je potřeba nějak si říct. A pořád já teda vnímám za sebe rozdíly v těch jednotlivých regionech. A přijde mi, co říká Jirka, vlastně, že od začátku roku se začalo prodávat. Je to pořád o nastavení cen, ale myslím si, že klienti se i začali trošku víc už směřovat s tím, že ty úrokové sazby jen tak neklesnou na hodnotu, kterou by si přáli, a to bydlení prostě je pořád jako starost, kterou potřebují řešit, takže se rozhodli, že to řešit začnou. No. Jo, a bylo taky ještě jedna věc, která jako byla, já měl pocit jako to druhý pololetí loňského roku bylo jako strašení o tom, že bude něco divokýho tady opravdu a že ty ceny klesnou o neuvěřitelný procenta. Různí odborníci si prohlašovali jako opravdu jako propady velký. Nic tak jako drastického se nenastalo. Ty ceny klesly, ale dneska už jako já mám pocit, že poslední 2-3 měsíce Praha, Středočeský kraj, tam jako k velkým poklesům nedochází. Jsou to jako jednotky procent. V ostatních krajích Michala, mám to stejně. Jako chová se to po každý úplně jinak. Někde ty ceny ještě vůbec neklesly. A někde už začaly znova růst. Ale co jsem chtěl říct, že jako naopak od toho letošního roku od jara, jako mám pocit, že už jako slyšíme spíš jako pozitivní zprávy. Což ne, oni začali chodit klienty. Pozitivní zprávy. Takže, i pro ty klienty, ano. I pro nás, že vlastně jako OK, úroková sazba je taková, ale momentě, kdy koupíte nemovitost o 20% níž než před dvěma lety, tak vlastně v horizontu 20-25 let na ty hypotéze vlastně o tom vyděláte. Protože ten úrok 5,90 nebude po dobu 30 let, bude se měnit a s velkou pravděpodobností po 3-4 letech půjde směrem dolů. A pak bude člověk jako možnost zafixovat na 5-10 let a bude to pro ně jako daleko zajímavější z pohledu jako investičního i pro lidi, kteří potřebovali bydlet, nejenom pro investory. Možná k tomuhle tomu tématu napadá jedna otázka. Čemu to pomohlo, že se vlastně neprodávalo? Je tam něco pozitivního? Dá se z toho odnést něco pozitivního? To, že v minulém roce vlastně ten trh zamrzl trošku, přestalo se prodávat, nabídka extrémně rostla. Pomohlo to něčemu vůči těm, kteří prodávají, kupují, nebo realitním makléřům, pánové? Já si myslím, že to trošku pomohlo ustálit takový to zvěrstvo, který já si pamatuju z roku 2021, no, kdy to najednou prostě všechny ty ceny nemovitostí bez ohledu asi tehdy na region prostě stoupaly raketovou rychlostí. Kupující byli zoufalí, protože neměli co kupovat. Prodávající si samozřejmě mnuli ruce, protože prostě prodávali za obrovitánské ceny. A tohle to si myslím, že já vnímám to pozitivně, to, že se to maličko jako srovnalo. Byl strašně rychle vidět na tom trhu ten přechod toho, jak zase naopak ty kupující začali využívat
té svojí síly v tom loňském roce a začali si říkat o ty slevy okamžitě, protože prostě všichni věděli, že ten trh se zastavil a ti, kteří potřebovali koupit nebo přišli na ten trh s tím, že chtějí koupit, tak se toho snažili využít samozřejmě. I díky tomu někde ty ceny klesly, někde víc, někde míň. Ale myslím si, že tohle to je jako pro mě taková jako pozitivní věc, kterou to přineslo, že se to maličko zase jako trošku jako uklidnilo. Navážu na to, vyrovnala se nabídka s poptávkou, zaplať pánbů. Trh se jako zpomalil, ale myslím, že v tom pozitivním slova smyslu, že se uklidnil. Není tady historie ze strany jako kupující, kdy se předháněli o tom, kdy koupit, co koupit, různý aukce. Předháněli se samozřejmě realitní makléři o tom, kdo navýšil nejvíc cenu, za jak dlouho a jestli prodal za minutu nebo za 3 minuty a za 3 minuty už bylo špatný výsledek. A tam já chci říct tu druhou pozitivní věc, kterou já tam cítím, a to je to, že to dneska klade nároky na práci realitního makléře daleko větší než za ty poslední, dejme tomu, 3 roky. Musí ten makléř zpátky se vrátí ke kouřilům v tom, že musí umět ten obchod jako takovej, musí umět ten proces, musí umět si vybrat, do čeho zainvestuje čas a finanční prostředky, protože ne každý obchod se zrealizuje, ne každý obchod se zrealizuje za 3 měsíce, některé obchody jsou opravdu realizované dneska po roce, kdy to ptá, nemůže to si nabídce, kde ten makléř má nainvestováno desítky, někdy stovky tisíc, nepočítám do toho jeho čas a nějakou invenci. A tohle to jako dává pro mě pozitivní jako výhled v tom, že opravdu to umění být dobrým realitním makléřem se dneska jako hodně ukáže o tom, jako kdo to umí a kdo to neumí. Samozřejmě blbý to je pro ty makléře, kteří nastoupili před 3 lety, který vlastně to, že se muselo umět obchodovat, že se muselo umět pracovat s tou nabídkou, že se muselo umět dělat jako kalkulace té nabídky jako takový, ty to bude muset naučit. A bude to pro ně opravdu obtížný, protože si tím vůbec neprošli. My, co ten realitní trh známe jako už pár desítek let téměř, tak jako už jsme se tím prošli. A bylo naprosto normální ten obchod dělat takhle pro ty, kteří ty reality dělají 2-3 roky. Pro ně to bylo velký zděšení, musím říct. Ale jo, přesně jo. Já jsem vlastně si začal zase opět užívat tu makléřinu jako takovou, ten obchod jako takovej, vyjednávání, komunikace o ceně na obě dvě strany. Prostě to tady nebylo. V roce 2000, koncem roku 2020 a v roce 2021 to tady prostě nebylo. Ale přijde mi, že makléři by mnohem radši ten rok 2021, než makat na tom, že se musí naučit vyjednávat a pracovat na sobě a obchodně komunikovat a tak dále a tak dále. Ale mě to zase konečně baví. Jo? To je pro mě další pozitivní, že mě konečně ta práce zase jako baví, protože je to živý a je to prostě, nenaštveš 30 z 31 zájemců o nemovitost prostě. Jo? Mimochodem, kamočí očekáváte, že se to vlastně posune ten trh teďko v rámci léta? Protože vždycky léto bylo takové slabší. Samozřejmě zájemci o koupi nemovitosti v létě byli na dovolených. Ty, kteří prodávali nemovitost, tak bylo to stejný, takže ten trh malinko uvadal. Samozřejmě byly určité výjimky v různých letech. Očekáváte letos, že to někam se bude nějaká odchylka od toho, že by třeba se víc prodávalo, že by makléři víc na tom trhu působili, že by ty, kteří prodávají, chtěli prodat už v létě víc než normálně, protože to léto je opravdu trošku zvláštní. No, když budeš vycházet ze statistik českých cestovních kanceláří, tak nebude mít kdo kupovat a kdo prodávat. Všichni by měli být pryč, jo. Ale už hlásí 3 měsíce, že jsou vyprodaný veškerý zájezdy. Takže tohle je strašně těžká predikce, jo. My jsme se asi namasali zase zrovna v těch letech, kdy byl covid, kdy nikdo nikam nemohl jezdit. Paradoxně nám, realitákům se dařilo a takový ty jako okurkový sezóny typu léto, typu leden vlastně úplně zmizely. Takže si opět jako musíme navykat na něco, co tady bylo, že asi jako opravdu ta okurková sezóna v létě bude. Ale tam já zase vidím obrovskou příležitost pro ty dobrý makléře začít pracovat s tou databází. Je to o tom propojování těch prodávajících, těch kupujících. Nemovitostí v nabídce je, to můžete potvrdit vy jako i dnes, že prostě ta nabídka pořád jako trošku roste, i když to taky zastagnovalo, ale prostě jako nabídka je a je to jenom navíc toho kupujícího. Máme e-maily plný jako poptávek za poslední 3 roky. Je to jenom o tom ten obchod začít dělat, začít párovat lidi, začít spolupracovat s ostatníma kolegama a pokud má dobře nastavenou cenu, tak se bude prodávat bez ohledu na jako roční období za mě.
No já jsem zrovna nedávno s někým řešil vlastně to, že posledních 5 let se to po každý nebo 4 roky se to po každý v tom létě chovalo jinak vlastně. Jo? Bylo to podle toho, jak ten trh byl nastavený, 2019 prostě to bylo dost podobný třeba možná jako teďka, 2020 už to začalo růst nahoru, 2021 blázinec, 2022 zase už to vlastně jako usnulo, lidi se báli energie, prostě přijdou faktury na konci roku, nebudeme teď nic kupovat, tak dále. Takže nebude plyn, že jo, nebudeme topit a tak dále, tak dále. Takže jsem na to zvědavý, já si myslím, že to bude tak nějak jako, že bude klidný léto, si myslím, ale to nikdo nemůže vědět, prostě jo. Zase budou se prodávat nemovitosti, které jsou dobře naceněné, ty se budou prodávat vždycky a dobrý lokality a dobrý kvalitní nemovitosti, ale ty, které jsou předpálené, protože z toho předloňského roku tady pořád jako na tom trhu zbylo spousta přepálených nemovitostí. Jo, ale... ono je to vidět, já tady mám před sebou nějaké poslední data, které jsou do konce června o vývoji nabídky na realitním trhu. Z kterého je vidět, že vlastně byty na prodeji v rámci České republiky už začaly stagnovat. Tam už ta nabídka naroste, ta se zastavila už někdy, dokonce nejvyšší byla někdy v polovině loňského roku, skoro před rokem byla skoro nejvyšší. Počet nemovitostí, Který byl celkem nabídce v rámci celé České republiky. A ta začala plus minus stagnovat, dokonce posledních několik měsíců lehce klesat. Samozřejmě v rámci toho ale domy na prodej, pozemky, byty na pronájem, ty ještě pořád rostou. Jo, to znamená, ten trh neustále se ještě vyvíjí, ten počet nabídek lehce roste. Celkově už to, ale jak říkal Jirka, už začíná pomalinku vidět, že už to ten nárůst není tak veliký, což je fajn. To znamená, ta nabídka na tom trhu je, ale byty jako takový začaly stagnovat. Tam se asi začalo prodávat víc, je i z těch čísel je to jasně vidět. A mě tam v tom vlastně celém ještě vlastně mi zajímá druhý téma, možná, a to je to, jak se vlastně dneska, jestli ještě pořád to platí, že kupující dneska strašně řeší energetickou náročnost těch jednotlivých bytů, domů a další věci. Protože to tady nebylo, že jo? Vzpomeňme si rok naspátek, možná ještě rok a půl naspátek. Ve finále nikoho nezajímalo, v jaké energetické třídě to je, jestli ten barák má svůj PEMP, který mít musí, ale nikdo to extra neřešil. Po vzniku energetické krize najednou to začali řešit všichni a možná to byla možná jedna z prvních otázek na prohlídkách u vás, realitních makléřů, a jak to vlastně, jaká je tam spotřeba, kolik platím zálohy na energie, kolik mě to vlastně bude stát. Dostali jsme se někam, posunuli jsme se někam v tomhletom, v této otázce? Jako neposunuli samozřejmě, bo to je součet nákladů na nemovitost a splátka hypotéky a to je nějaký jako budget, který ten člověk kupující má, takže to samozřejmě zajímá. Nová disciplína roka půl, neřešili jsme předtím, jako nikoho nezajímalo, jako evidenční list se bral jako součást toho, že jsme to tiskli jako na prohlídku, ale člověk to přehlídnul. Brali jsme 3000, 4000 náklad na byt, 6, 7000 náklad na dům bez ohledu, jako jak se vytápí, jak se tam svítí nebo nesvítí. Jo. Dneska je to nová disciplína a ty lidi se dávají jednoduše součet do kupy. No. Samozřejmě jsou handicapované nemovitosti, které mají vysoký fondy oprav, které mají vysoký náklady na energie, protože ten součet je v tu chvíli vyšší a samozřejmě menší disponibilita pro toho kupujícího klienta. Tohle je dost jednoduchý. Nevím, Michal to bude vědět daleko víc, protože to v tom terénu je každý den, ale tohle už i co já vidím z reakcí klientů e-mailových, tak jako často není o tom, jako prosím, domluvte mi prohlídku, ale pošlete mi jako souhrn nákladů, protože to je jedna z, jako, z důležitých otázek, vůbec nemůžu koupit. Asi jako potvrzuju, mně navíc ještě jako přijde, že spousta lidí u třeba rodinných domů začíná řešit opravdu ty možnosti, jak tu energetickou náročnost vylepšit té nemovitosti. Jo? To znamená, rovnou se ptají prostě na možnosti uchycení solárních panelů, instalace tepelného čerpadla a tak dál a tak dál. To znamená, já jsem třeba začal, nebo jako s mými kolegy jsme začali prostě dopředu, když umisťujeme tu nemovitost na trh, tak jsme začali zjišťovat jako možnosti vůbec, pokud tam to tepelko není, soláry tam nejsou, tak jestli je možný vůbec v tom místě třeba dosáhnout na nějakou dotaci, protože ne všude je to možný, ale přijde mi, že v tomhle se to jako hodně mění. Ten trh je samozřejmě jako zejména ten dotační trh s těma solárama a tepelkama je jako hodně pokřivený tím, že to jako dělá každý, nabízí to každý. Lidi jsou z toho s prominutím trošku jako zblblí,
a nenechají si třeba mnohdy jako spočítat vůbec, nebo neberou v potaz to, že se jim to vrátí až třeba za 50-60 let, ale potřebují tam mít soláry, protože prostě jim to někdo řekne, nebo je to módní a oni to berou jako úzus, který vlastně jako je pravdivý, přitom je to vždycky jenom o tom, jako spočítat to na konkrétně individuálně na tu nemovitost jako takovou a přijde mi, že se to trošku jako přehání, ale tohle vnímám jako velmi, velmi moderní trend. Mně to přijde super přidaná hodnota makléře, pokud jako dokáže tu nabídku zpracovat. Rozhodně tak, ano. Je prostě to jako řekne, jasně. OK, nebo to stojí tolik. To jasně. Máte náklady takový, ale při investici takový, makový se vám náklady sníží o tolik. Mně to přijde jako skvělý, zase se jako vymezit vůči ostatní. Bylo by fajn, kdyby ten makléř šel víc do hloubky a uměl poradit, ale tohle třeba jako tepelko, super varianta, ale soláry se vám jako vrátí za 50 let, tam bych možná jako zvážil tu investici do toho, jo? Aby to fakt jako dopočítal až do konce, aby si neřekl, no tak hele, střecha ty soláry udrží, tak se je tam dejte. Jako. To je prostě... Jo, souhlasím. Jako, ale zase mít dobrý lidi kolem sebe, kteří ti s tímhle tím poradím, že jako rozhodně tohle... Těch firm je miliarda. To nechce, nechcem, aby dělal realitní makléř zase. Ne, jako, nemůže. Tím zadečkem a další, neměl by. Tak, neměl by. Roste podle vás přidaná hodnota makléře dneska? To znamená, že si vezmu realitního makléře, aby mi pomohl s mým realitním obchodem. Roste ta? Protože vlastně ještě nedávno, když se prodávalo všechno, tak bylo víceméně skoro známo, že proč to dávat nějakému makléři, to si prodá každej. Není musí nějakého právníka a další věci. Jo, strašně jednoduchý, furt se na tom trhu prodává 50% odhadem nemovitostí bez makléře, ale pomáhá tahle ta doba, která dneska je tomu, aby ty makléři byli váženější, aby se o ně veřejnost více zajímala a chtěla po nich ty služby? Asi by to mělo, jako logiku by to mělo. No, proto se na to ptám, že logicky je to asi jasný, ale jestli to vůbec já v té realitě takhle... Já jsem čekal, jestli odpovíš jako lakonicky ano, nebo tu debatu myšlenku jako rozvineš, jo, protože to není úplně easy. A tím, že jsme předtím vypili už, já nevím, 3 lahve vína, tak si můžeme říct, jako, že... tak ne, hele, logiku by to mělo. Já se obávám, že pořád vlastně tomu sami nepřispíváme, aby to tak bylo, jako dostatečně. To znamená, pořád prostě, když vemu balík 100% realitních makléřů, tak pořád jako nepracujeme na té úrovni kvalitativní, na který bychom pracovat měli, aby jsme tu naší profesi v očích veřejnosti prostě trošku vylepšili. Ale je určitě úplně jiná doba než v roce 2021. Myslím si, že víc samoprodejců se obrací. Třeba to zkusej, ale že víc samoprodejců se obrací na realitní makléře. A tam je potřeba potom, když už se tohle stane, aby ta služba byla opravdu jako na vysoký úrovni. Což by měl být standard, ale dneska úplně není. To je tvůj úhel pohledu. Jasně, no, bohužel. Bylo by divný, kdyby to tak nebylo, odpověděl asi na tvoji otázku. Jo, jestli prostě před 2 lety to bylo o tom, že dobrý realitní makléř dokázal vydělat klientovi o 5% víc, tak dneska ten rozdíl je o tom, jako dobrý makléř prodá, špatný neprodá. A tam ten průšvih pro toho klienta může být daleko větší, protože ten důvod prodeje nemovitostí může být různý a ne vždycky pozitivní. V momentě, kdy se jako neprodá, tak to může pro klienta znamenat opravdu velký průšvih. A jestliže on se jako v dobrý víře někomu dostane do rukou s tím, že mu 100% věří a on to nakonec neprodá, může to pro toho klienta znamenat jako fatální problém. Jo. Ale souhlasím, Michale, s tebou. Bohužel ta kvalita napříč spektrem realitních makléřů není taková, že když se klient obrátí na realitního makléře, že může říct, hele, neudělal jsem špatnou věc. A přitom je jako strašně zajímavý, že vlastně já, tak podle mě jako půlku nemovitostí, který prodávám, tak prodávám po někom. A vždycky se to prodalo, ty, kterých byly nabraný teďka v poslední době, tak se všechny prodali. Ale že vlastně já jsem začínal na stejné ceně, to znamená, nebyl tam jako rozdíl v nacenění té nemovitosti jako takový. A myslím si, že prostě to, co pro to já udělám, není žádný, jako nic zázračného proti tomu, co by pro to mohl udělat úplně každý s těma nástrojima, který dneska máme k dispozici. Ty, podle mě koukáš ještě jako o kus dál. Jo. Ono se stačí, jako Petr má jednu zajímavou statistiku, na kolik e-mailových reakcí ze serveru iDnes není reagováno. Jo, ono můžeš mít skvělý marketing. Jasně.
Nezvednu telefon a tak. A já mám jednu statistiku jako v hlavě někde z roku 2011 a to bylo z Ameriky, že prostě díky tomuhle přístupu jako americký realitní makléři, což je jako jiný standard jako obchodních dovedností, přijdou díky jako takhle lakonickému přístupu k klientům v zhruba 74% klientů. Když to převezmeme jako na ten náš trh, tak já si myslím, že to není o tom, že ty to bereš tak, jako že cena stejná, uděláš možná trošku lepší marketing, ale vlastně jako ty zdroje prodávání máš stejný, ale tady se zapomíná na to B. Já udělám marketing, ale co s těma lídama, když se mi ozvu? Když, když už náhodou přijde někdo, kdo by to chtěl koupit? Já se musím ozvat. Musím se ozvat spodu, až lidi nechodili tam lidi. Ale je to tak, jo. Protože jako, když vemeš jako to, co se dneska jako vůbec strhlo od toho roku 19, tak vlastně jako dovednost realitního makléře byla o tom, že musím zavolat fotografovi, dronaři, někomu, kdo udělá video, pak se tam postavím, udělám tomu marketing, no ale už se tam neučilo moc to byl. Pak se vám teda ozvou lidi, ti musíte zvednout telefon. Bacha, ozvou se lidi, ale bacha. Musíte se umět představit. Ozve se jich hodně. Jako. Jo, a teď jako to byl se moc neučí, jako jak pracovat s těma lídama. Ten lead management tam není a ono to tam jako začíná i končí. Teď jako zameťme si před vlastním Prahem, vidím ty výsledky jako i u nás síti. A taky to výborná práce, co máte, Petře, jako na iDnes, to, že se můžu podívat na nějakou zatím v uzavřený skupině, můžu se podívat jako na zpětnou vazbu od klientů, jestli se jim makléř ozval, za jak dlouho se jim ozval, jestli si dohodnocení je super, no. Jestli dostal informace a tak dál. Vyplní to opravdu třeba 10% klientů, ale i tak je to zajímavý vzorek. Zajímavý vzorek o tom, že ne vždycky to tak je, že prostě jako tam ty klienti to vyplnějí, hele, pořád je týden po a já jsem nedostal odpověď. Já jsem tady poptával po pronájem a nikdo se mi nevozal. Pane, to mi napadá jedna věc, jako byli byste pro to, aby se to pustilo veřejně? No určitě. Jo. Jako, jo. Jo, jako. My dneska to máme otevřený pro vás, jako pro realitní kanceláře, abyste se na to podívali, ale samozřejmě uvažujeme o tom, že bychom to pustili i do veřejného sektoru. Pořád tam píšete, že zatím je to interní informace, ale jako, jo, když to vzniklo prostě ve spoustě jiných profesích, víme, jak tady prostě fungovalo taxislužby v rámci Prahy, jako, a najednou se zavedly nějaký hvězdičky, a ona ta úroveň během 2-3 měsíců se prostě zvihla, protože já si neobjednám auto, kde je napsáno, má prostě 200 recenzí, z toho je 198 za jednu hvězdičku, tak jako svému radši dražší auto možná, nebo možná stejně drahý, ale prostě s lepším hodnocením. To je jednoduchý princip. A to, co jsi Michal zmiňoval, to je jako, proč ti lidi najdou až v druhý instanci. Tam teprve začnou hledat dobrýho realitního makléře a budou vyhledávat toho, kdo má pozitivní reference, kdo je jednoduše dohledatelný, kdo prostě jim dává v tu chvíli jako jiný kvality, než ten, se kterým spolupracovali. Je škoda, že to neuděláš v první instanci, že to uděláš v té druhé instanci, ale... Oni to někdy to udělají, ale fakt, že ono i to takové to doporučení, že dostali doporučení na někoho, tak vlastně jako nemusí být úplně jako relevantní, jo? Protože řekne, no tak sestřenice dělá reality, tak já vás propojím, tak ale jako ten člověk nemusí vědět, v jaký kvalitě to sestřenice zrovna jako to dodává. Když ti prostě kupující klient řekne, hele, já nepotřebuji financování od vás, můj bratrec dělá finance, to úplně přesně tak. Je to z jiného oboru a vidíme to, kolik jako obchodů nám to zhatí. Protože jsme jako nebyli důslední a řekli, hele, ne. Já si každý doporučení na jakoukoliv službu vždycky ještě ověřím, protože fakt to nemusí být relevantní právě, protože ten člověk s tím nemá osobní zkušenost, jenom ví, že ten člověk prostě něco podobného dělá. Jo, ta naše služba je úplně něco jiného, než restaurace. V momentě, kdy jdu do neznámého města a chci prostě dobrou restauraci, tak mě ten Google jako s velkou pravděpodobností bude stačit. U služby to tak vůbec není. Není, no. No, jsme rádi, že projekt Realiták roku tyhle věci kontroluje, přenáší, hodnotí a samozřejmě makléři zapojení v projektu Realiták roku mají potom výrazně větší šanci i ty klienty nabrat a uspokojit. Pánové, možná pro dnešek díky moc za tohle povídání. A my jdeme tu čtvrtou lahvinku teda. Čtvrtou a pátou, že říkám. Poděkuju, popřeju vám krásné léto, protože se asi uvidíme až zase někdy po létě. Ať se daří, doufám, že ten trh zase se posune, že klienti si nás jako realitní makléře budou vyhledávat čím dál tím častěji a budeme lépe prodávat. Pánové, hezký víkend. Díky, mějte se fajn.